Takže já teda, že se vycením Ameriky, co se zavítejte tohle videa. Dnes je to informace o tom, co budeme vlastně na tomto kanále vysílat. Na tomto kanále budeme vysílat hru Minecraft, uvidíme s nějaké mody, jako je třeba čarovný Minecraft, Feed the Beast a další. Tyto věci se pokusím natáčet v maximum HD. Takže pokud máte nějaký slabší komp nebo Wi-Fi, doporučuji si to pouštět v 240 pixelů až 360. Nějaké informace, co mám za mikrofon, jestli používám popfilter, mikrofon Samsung C01U, používá ho Vedry, popfilter mám, značku, vteřinku, značka RH Sounds, doufám, že bude dobrá. A další věci budou občas i písně v angličtině. How come you're not here? I'm sexy and I know it. A další let's pláže z her, jako je třeba Borderlands 2 a další.